Věděli jste, že Adolf Hitler a další nacističtí vůdcové Třetí říše spolupracovali s temnými okultními spolky? Věděli jste, že nacisté Třetí říše vykonávali magické rituály, které sloužily k faktickému posílení jejich moci? Věděli jste, že po pádu Třetí říše mnoho nacistů uteklo do zahraničí, kde se nadále aktivně angažovali v politice a obrovský majetek strany NSDAP zůstal v soukromých rukou? A věděli jste, že nacističtí vůdcové se intenzivně zabývali otázkou, jak se vědomě reinkarnovat? Myslíte si, že to jsou jen pohádky? Tak se zamyslete. Proč nejvyšší nacističtí vůdcové, jako byl Hitler, Himmler nebo Goebbels, spáchali rituální sebevraždu? Co bylo jejich cílem? Ve skutečnosti mnohá fakta směřují k jednomu výsledku. Jejich cílem byla vědomá reinkarnace. A nyní ta hlavní otázka. Povedlo se nacistickým vůdcům dosáhnout tohoto cíle? Když se podíváme na dnešní svět, tak vidíme, že nacisté obsazují vedoucí pozice v ekonomice i v politice. V současnosti se různá neonacistická hnutí ve světě opět popularizují a nabírají na síle. Jsme svědky toho, kdy se znova začínají objevovat nejrůznější nacistické symboly. Ve společnosti raketově roste nenávist, rozdělení a násilí. Když se podíváme na to, co se děje ve světě a dáme si to všechno do souvislosti, tak to vypadá, jako by se znova blížil rok 1933. Tedy rok, kdy německé volby vyhrála strana NSDAP a Adolf Hitler se stal říšským kancléřem. Ale opravdu jsme připraveni na to zažít znova nacistickou diktaturu? Třetí říše byla pro nás ve skutečnosti varování. Třetí říše byla tou nejzrůdnější ukázkou v novodobé historii. Ukázkou toho, jaké zlo může ve světě získat moc. Pak, když my lidé se necháme rozdělit, budeme podporovat nenávist a odevzdávat zodpovědnost za svůj život hrstce mocných tohoto světa. Podívejte se na kaleidoskop faktů, jak se nedostat do pekla a dozvíte se mnoho informací, které vám ukážou, že svět je úplně jiný, než jak se o něm učíme na školách.